já jsem Tomáš Vinejka a dneska tady máme další díl z mapy Dimension Jumper. Tady jsem dneska Simon. OK, jsme tady zpátky lidi a dneska na začátek Simon měl tady nějaký pochyby o tom, že bychom se měli zkouknout ještě zpátky do toho cloudové dimenze. Už jen kvůli tomu, že jsme tam asi evidentně nějak zblbli nějaký ty věci. Možná jsme z toho asi nezískali správnej fragment. Je to možné, jakože jasný, to víš, nemusí to být 100% jisté, ale mám pocit, že jsem zbudnutý. Já taky, a kde to jsme? To jsme tuším na začátku, ale neboli. Já si taky myslím, počkej, já jsem si dal další kill. OK, dobře, teď mi to někam portlo. Takže tu jsme vážně neboli. Já vůbec nevím. Počul jsi to? Aha. Já má to čo? Ah. No tak tu jsme teda neboli. Kde to sakra jsme? Ale my jsme tam ještě, no, OK. Já ti řeknu, že já vůbec nevím, kde jsme, Tido. Já fakt nevím. Já nemám tucha. Ale... WTF? Mám takový dojem, že my jsme ve špatný zóně. Herofrein! Určitě jsme v zlej zóně. To je špatná zóna. Pojď, daj se zabít, půjde se zabít. Toto. Jo, já se taky nechám zabít. Toto, protože my potřebujeme gauntlet, takže radši domeno, kill, nazdar. No, respawn. Jsme se dostali, aha, nás to dalo se zase. OK, lidi, tak jsme teda zpátky, museli jsme teda mapu celou načíst znova, hrát IP od znova. Bohužel, co se dá dělat, ale nicméně už to máme teda spravený a měli bychom jít teď do té Frost dimenze, jde do cloudový, ne, protože cloudovou jsme udělali v pohodě. A jdeme teda do Frostu, jdeme tam, jsem zvědavý, jak to vypadá, já jsem tady poradně teda byl předtím, než to tam nějak omylem předtím hodilo, podle mě to byl taky nějaký bug. No takže... hej, ono právě tam bylo napísané v knížce, kterou jsme dostali a my si ju neprečtali asi tak, jako jsme mali. Tak to bylo napísané, že musíme to hrát všetko postupně, jinak se má pomůže zabagovat, čiže je to v podstatě naše chyba, ale... No, stane se. No nicméně, my máme teda najít Frosted Gem a dostaneme za to zase další klíček. Jenom nevím teda, kdy máme získat nějaký gem. Vypadá to jako diamant, by the way. Takže asi od TikTok. White Walker, OK. Jo. Walker, to je Texas Ranger. Žiž, Maria, kde seš? Tak, tady. No, jako vůbec nevím, kde to máme sbírat. No počkej, tak od nich asi nie. Tak, vyzerá to jak diamant, hovoríš, hej? Jo. OK. Tady je něco, počkat. Tak to bude jistá. Čestky nějaký. Nic. Aha, tak druhá. Nic. Výborně, děkujeme. No. Tuto? Dobra, týchto typků teda nepotřebujeme. Asi ne. Tady mám nějaký button. Nevím, jestli jsem tím někoho, já nevím, tady zabil, nebo co se stalo. To je další ta iglu. Já jsem kudu ještě. K čemu je ten button, teda fakt vůbec nevím. Teraz mám ten frozen, iba jeden stačí? Jo. Dobrá, tak mám ho. Mám to tam odnes a máme to hotový v podstatě. No, jest výborně. A kár bude tady nějaký post battle, to už bude zajímavý zase. Hey, to vyzerá obrovský, čiže. Jo, no, to bude, jestli bude nějaký velký boss lidi, tak to máme se na co těšit. No, tak jde na to. Pojď to tam. Výborně, mám klíčik. Máš klíč, a kde byl vůbec? Tam v tom pravom, tej iglu. Je takhle. A my jsme byli v jedné, kde nic nebylo a byl v té druhé. Jejda, ne. Labirint. To nebude labirint. Ne. To, co vidím, není labirint. Ne, a co to je, Simon? Bludisko. Ano. Však to je úplně to samé. A tu vidím Frostyho, pozri, Frosty, jdem sám. Tak to bude bonus jenom. Nope. Turn around, tak dík prostě. Já to říkal a já tady mám taky teda, no. Počkej, vát, takže já i ty. A on je naduplikovaný. Jo, ty máš tam ještě jakoby další cestu, no tak počkej, já jdu za tebou. Ok, to nič. No tak to je zajímavý. No, podle mě, no jako já vidím, kde je konec. Já vidím cestu vlád, nevím jak ty. No jako já taky. No tak. Okay, tady, jo, to je ono, jo, už to vidím. To bude logickejšie. Tady už to vidím lidi, jsme na konci, super. Výborně. Frost Fragment, děkuji. Jo, co, aha, okej. Okay. Dobře, máme teda 4 fragmenty
a už nám zbývá teda jenom jeden, ale ten musíme sehnat. No. No tuto tej čtvorke. Na trojke, tuto. Ve trojce. Jenže jakej? Hell? Hell, hell, hell. Lebo a do not je... enter. Tak dobře, jdeme do pekla. To bude vážné. Aha. To preto je. To je fakt vodené. Peklo. A do háje. Ale nie, to mi pripomína parkour. To ne. Back to the action after completing park, ok. Dobře, tak jdeme teda na parkour, no. Bohužel. Simon, to jsem lepší jako ty. No tak ono má to hitla, keď jsem byl midday rush. Máš tam prosím mě checkpoint. Děkujem. Ale počkej, já se teda trošku bojím vlézt do toho portálu. Tak se portni. No, nejde mezi dimenziami. Jo takhle. No, tak tento level zvládni sám. No, já už to mám hotové. Nice, výborně, ještě jsi taky šikovný to parkour. Já, počkej, up. Ježišmarja, to je levitace. No, tak dobré, tak já si počkám. Ta levitace je docela jako pomalá, abych se přiznal. Nevadí. Jdeme rychle nahoru, pomalu tělně, pojď, pojď, pojď. Makej. Už jsem. Halo, to je Slenderman. A mě to portlo těž. Simon, to je Slenderman. Já nevím, já to mám blindness, nic nevidím. Aha, tam je to portlo někde preč. Mně? No, mňa. Počkej, kde? Tady je, tady je. Jo, já už ho zabijím. Pojď sem, Slendermane. Mě to bude teraz asi furt zabít. Já nevím. Já nevím, co se děje, mě to portlo. Tam je, mě to sem portlo. Je, yeah, sorry. Nevadí, jdem na pomoc. To je Slenderman, Sambo! Pojď. Umřeš už? No debilku, koho zajímáš, jdeme zemřít. Mohl by jako už umřít, ale. No jako... No, no sláva! Já jsem se bavím nechtami, ale pohodě. Dobře lidi, máme 5 fragmentů, což jsme teda měli mít. A máme nějaký Heads and Ashes. Blindness nám teda už zmizel. Ok, tuto je volaký dorky a je tam napísané, že open a certain door in the house. Takže... Ok, nám to něco otevře, jo? Block of gold, můžeš. Woo. No to jsme vedali. Máme být jistotu? Asi hej. No určitě máme být tu. Počkej, Sir Emerald, Limbo is becoming unstable. There may only be one more teleportation available after this one. Co to je? Ok, mám dvě další věci. Akorát, já jsem zabral odtiaľ armory. Ale no tak. Buguje se ti dol. Pohni sa, a tebe, hej. Jo, já si dám game mode 1, jo, dej si game mode. Tam je to nějaký bugnutý, game mode je 1 a potom 2. Ok, čiže toto je posledná dimenzia. V podstatě, pred. Jo, aha, wow. Tak tu je parkour. Můžeme jít potom, toto je tu neviditelné. To je topka. Je. No dobře, já už jsem i dole. Ne, tak už nejsem. bože, to se nepovedlo. Aha, já stále idem. A nejsem na sousedě. Já se musím portnout za tebou. Mě to portlo naspäť. Jak to? Jako se mnou? Nevím, mě to portlo prostě naspäť. Aj. Co se stalo? Limbo is exploding like heroes. A jsme tu. A do hajzlu. No já moc věcí nemám teda. Já potřebuju krafťák. Aj. A není dobré. Simon, já potřebuju krafťák! Já ti tam Herobrina, pojď. A potřebuju se dostat zpátky do toho světa. No, já tam Herobrina, co by měneš tu? My to nemůžeme udělat bez toho. Z toho, co tam píše, jsem zjistil. Mám hrozně nahlas. Jo. OK. Co? Aha. Myslíš, že ho dáme takhle? Mohlo by to jíst. Jo, a ne. Já nevím, no, nechci říkat, podle mě to tak nepůjde. No, já mám podobný pocit, zvlášť, my nemáme ani taký armor, že bychom podle mě mali mať. Já myslím, že armor v tom moc velkou roli nehraje, spíš v tom roli hraje to, že nemáme ty gauntlety.
Ježišmarja, to je hrozný, jak se tady pohybuje. Aha, no. No, tak, toto je halus. Lidi, já nevím, co máme teďko dělat. No a my se nedostaneme naspět do toho světa. Právě. No. Do hajzlu. Že my jsme tím, že jsme to hrali odznova, jsme oddělili, neoddělili tě, ale. Spíš mi přijde, že jsme se tam vlastně nějak blbě portli. Že jsme asi nějak zase prošli nějak blbě tím portálem. Nevím, velmi divné to je, ale... Jako nějak bychom ho mohli zabít, podle mě. Hele, jdeme na to, zkusíme to lidi, až ho zabijeme, tak se vám ozvem. Lidi, nějakým určitým způsobem se mi podařilo tady sebrat konečně ty Infinity Gauntlety. Máme 40 plus hápek, 1000 atak, 10 000 atak speed a 35 atak damage, což je daleko lepší než tady toho, co jsme měli doposud, takže jdeme po něm. Jdeme ho konečně zabít toho Herobrine, já doufám, že se nám to podaří, protože přece jenom my jsme tady teďko do něj flákali jakou dobu a furt se no, nám nic jako nedělo. No pojď frajerku, jdem po něm. Běž Simon. Ty, hajza, počuva jo. To bude zajímavý. Tak to je reálný frajer. Aha. Musíme si ho asi tady přihazovat. Jinak lidi, pokud byste se divili, protože tady ten button, tak já jsem ten button tam dal a nám se, jo. Jak si se nám, jo, aha, měl spadnul a se aha, nič. Co? To se nestalo. Jo, Simon měl, aha, a nevadí. On tam zadal ten button, tak tu zrazu boli portály, tak někdo musel dať prežnám preca. Přece jenom, ne, já vám to lidi vysvětlím. My jsme nemohli se dostat tam z té zóny, ale jelikož my jsme prostě neměli tady tyhle ty Infinity Gauntlety, nebo Eternity Gauntlety, říkejte si tomu jak chcete. Já to teda spavl zase... tuto, hej. No, já jsem zase bugnutej. Wow. Úžasné. No nicméně, tím, že vy se spavnete tady, tak vy prostě se nemůžete vážit do baráku, jenže vy když nemáte Eternity Gauntlet, tak ho nemůžete zabít. I když... Oh, zabil jsem ho! Okej, okay, to je pekné a já jsem dostal zajímavou věc. Co máš? Ukážem ti, přijdem za tebou. Přijď, protože já si musím vlastně jít jemu jedničku, kvůli tomu, že tady je zase zabugovaný. To je hrozný bug tady tohoto. Počkej, tak já tady spavnu ten portál. Thanks for playing, nice, a jsem u tebe. Počkej, ty jsi šel naspět, hej? Jo. Okej, okay, já jsem teda zase nevím jak tebe. Armor máme. No, to byla věc, to... Já jsem mal na to celou dobu kluč. Akorát my jsme se sem nedostali. Aha. Čiže, ješ. Jasně. Čiže my jsme mali nějak vyzrat nějak takto. To je nice. Ha, a k čemu je tady to? Máš něco na gold? Pozorujem, mám. Tady, kam jdeš? Já jsem neviděl. Tu jsem. Hoď to sem. Co je to tady? Underworld. Lidi, jdeme se tam kouknout. Poslední portál v naší mapě. Aby to nejak nebyl ten svět, to nám jsme byli teraz, ale to pochybujem. Myslím si, že spíš ne, já nevím. Někam, ale... Někam jinde, prosím. Dalo by se? Ne? Já nevím, co se bude dít teďko. Počkej, tak já si dám kill. Protože přece jenom, jo, spavneme se zpátky. Ale, ještě počkej, pojď za mnou. Aha, jdem. Když tady máme tu čtyřku, ta čtyřka se nám neodemkla. No, ta čtvorka, to je právě ten portál z druhé strany, kde půjdeš. Myslíš? No, to je tento portál, podle mě. No, je to možný. No. OK, lidi, tím pádem to bude asi všechno z té mapy, protože přece jenom asi tady už jako nic nemůžeme udělat, což je velká škoda. Nicméně, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like, a pokud se vám líbily tyhle takovýhle dimenze, tak to jako, já si myslím, že se vám líbilo, mě se líbily. Počkej, oni starou mi tvary srdce. Ježišmarja. No, nevadí, nicméně to bude všechno, užte si zbytek dne a někdy příště, tak jo, čus. Čau.